Ne, makejte! Chce někdo vrátit? Ne! Neslyším to! Ne! Makejte! Protože co jste? Výsadkáři! Co jste? Výsadkáři! Tak dneska vlastně tady probíhá první fáze divu, což je doplňující intenzivní výcvik. Je to v podstatě přeškolení našich nových vojáků, tak aby byli schopni se dál začlenit na výsadkové roty a na roty bojové podpory. Je to individuální, většinou to jsou samozřejmě nováčci, kteří jsou u nás maximálně rok. Někteří jsou tady 3 měsíce, někteří jsou tady díl, ale většinou to jsou maximálně rok nováčci. Ten výcvik v podstatě je o tom, aby jsme dostali na úroveň zbytku praporu. To znamená, my je potom, co k nám nastoupí, potřebujeme dostat na střeleckou, taktickou a samozřejmě i fyzickou úroveň lidí, tak jak jsme u nás zvykli, tak jak je to u nás standardem. Tak v podstatě začalo to tím, že ty lidi si samozřejmě vyberou zbraně, nabalí si ten materiál tak, jak mají mít podle těch seznamů, projedeme nějakou krátkou rozcvičku, tak aby samozřejmě byli nějakým způsobem rozehřáti a připraveni na ten přesun. A poté se vybíhá samozřejmě ve tvaru za dozoru instruktorů a v podstatě ten přesun je o tom, aby s plnou zátěží, tak jak by potom chodili na patroli, se dostali z bodu A do bodu B. Je to nějaké 3,5 kilometrů, ten limit většinou bývá do půl hodiny, což jsme dneska stihli. Dále čeká samozřejmě to, že budou dál pokračovat v nějaké taktické činnosti. Konkrétně dneska budeme dělat překonávání komunikací a reakce na kontakt. Samozřejmě základ je mít na sobě nějakou bojovou vestu plus zbraň, kde mají ve vestě minimum zásobníků, mají tam ty věci, které potřebují k boji a dál v batohu mají vybaveni tak, aby s tím byli schopni dělat patrolovací činnost. To znamená, mají tam zbytek zásobníků, například věci na převlečení, věci na spaní a další vybavení, které potřebují vlastně k vedení bojové činnosti. Ty mladí vojáky se snažíme něco naučit před tím naše zkušenosti. To znamená, že jim určitě řekneme, jak si ten batoh mají vůbec nabalit, protože většinou tady tohle oni nemají, mají s tím problémy, takže vlastně ten výcvik úplně na začátku začíná tím, že jim ukážeme, jak zabalit, kam si dát různý vybavení tak, aby se jim potom pohodlně nosilo, aby jim nepřekáželo v té další činnosti. Takže určitě se snažíme a proto i ti instruktoři jsou ti nejzkušenější vojáci od nás a předávají ty svoje zkušenosti, které nabili za ty léta, které u nás slouží, za ty léta, které strávili na zahraničních misích a tak dále. Je to hlavně o hlavě. Jo? Ten člověk musí vědět, do čeho jde, musí si o té jednotce něco zjistit a musí to opravdu chtít, protože pokud to nemá v hlavě a nechce to dělat tu práci, tak to opravdu nezvládne. Mezi nás patří ti nejlepší. Je to super, hrozně mě to baví a nejhorší asi ten terén, to trní tady. Každý jednotlivý den vlastně není extrém, ale tím, jak je to vlastně několik dní, jo, vlastně dvoutýdenní, tak se to vlastně naboluje ta unava a ke konci výcviku už prostě člověk cítí, že baťovky škne. No. A jak se to postupně nabaluje den po dní sama na sebe, tak ta unava nastupuje a to. Co nejvíc bolí? Nejvíc bolí asi ramena a lejtka. Nejvíc mě překvapilo, jak to mají instruktoři zmáknutí. Má to hlavu patu a jsou to úplně nové věci pro nás, ale učit to tak, aby jsme to v krátkém čase zvládli co nejjednodušeji, co nejrychleji.